ještě jednou se vás chci zeptat. Neměli jste tady nějakou potyčku, nějaký konflikt? Prokáze školy je ruky kapsa a prvního to ten jo, ten to kopá do hlavy, ten nový to první. Strhá ho na zem a tam si na něho vrší. Jo, rozumím, díky, to je vyčerpávající. Netuší, jo, protože že procházeli kolem něho, nějak ho odpovědí, on si jich nevšímal a jeden z nich ho trefil, jo, na zuby.